Co se děje, já vás vítám u dnešního videa. Dneska jsem se rozhodl natočit survival. Já jsem to už zapomněl. Možná to, já jsem to hrál dopředu, jestli jako vám by to nevadilo. Protože kdyby... Takže jsem to hrál, aby to nebylo tak dlouho, tak. A ještě než jsem to hrál, než jako jsem to natáčel, tak jsem vlezl do toho ohně. A chci vám poděkovat, že jsem dostal odběratelům. Děkuji fakt moc. Dneska jsem zhruba týdě, že jsem nedostal odběratelům. To se ukrastili. Pardon za ty reklamy. No, takže teďka si vykraftíme cenu, ne, na cenu dáme tu plenku. Craft 6. Budem čekat minutu lidi. Omlouvám se, že to tak dlouho bude. Ale aby jsme dneska něco postavili, tak to musíme. Rychle. Kdyby to šlo urychlit masem, že byste to sjeli a dneska by se to urychlilo, že jo? Rychle. Než to doběhne tam, tak to už budeme asi končit, ne? Ne, to budu nějak 5 minut 4. Ale... To budu 4 minuty a 19. Rychle. Už za chvilku. Na půl minuty. Osm, dvacet, dvacet jedna, dvacet dva, dvacet tři, dvacet dva, dvacet jedna, dvacet, devatenáct, osmnáct, sedmnáct, šestnáct, patnáct, čtrnáct, dvanáct, jedenáct, deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, nula. Já bych se ten barák postavil.
že už se nám staví barák. Toto prýš. Pardon, lidi, tady budou reklamy. Tak. Co to děje? Lidi, já vám to trošku ještě jedno bych nepotřeboval, ale my na to nemáme. Můžeme napad, tam. Lidi, už bude rád. Jo, a předtím, když jsem zapřel, tak to je ona. Ona tady spolu je. A jsi mrtvé. A vykrafíme jedno, ale to nevadí. Aspoň jsme něco stihli. Lidi, myslím, že to je nové, takže když to budou 3 lajky, tak natočíme další díl. To přemýšlíme někam. No nějak za, nevím, za 2 minutky? No tak, nebo za 1 za chvilku. Já vám to trošku zpomínám. Lidi, já si myslím, že pro dnešní video by to mohlo stačit. Já se budu s váma loučit, můžete dát like, po případě koment. A budu fakt rád, když mi dáte odběr do těch 30, budu rád. A já se s váma končím. A jam! Puh, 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 puh. Ciao.